Zajistit údržbu na chodnících, cyklostezkách a silnicích města je jedním z hlavních úkolů technických služeb Otrokovice v zimní sezóně. Do plánu zimní údržby je zařazena většina místních komunikací ve městě a větší část chodníků a cyklostezek. Jaké jsou letos přípravy na zimu, jsme se tedy zeptali přímo jednatele společnosti. Podzimním období, hlavně v měsíci listopadu, je hlavní náplní pracovníků na údržbě veřejné zeleně úklid listí. V současné době máme nasazeno 6 profesionálních sekaček se sběrem, čili jinými slovy, dneska se listí nehrabe, dneska se to kompletně uklízí strojně. K těmto 6 sekačkám je připojeno dalších asi 6 pracovníků, kteří listí sfoukávají fukarama nebo fukary, a ty sekačky to sbírají, ukládají do zásobníku a přímo vyklápějí na dopravní prostředek, čili ať traktorovou vlečku nebo speciální homogenizátor, kteří potom to listí odvážejí na kompostárnu. I když máme takové masivní nasazené techniky, přesto to zebere nějaký čas, ten úklid listí po městě, takže toto se bude dít až do Vánoc, protože samozřejmě ta plocha zeleně je zhruba 80 hektarů a musíme se na řadu ploch vracet, protože to listí padá postupně. Další náplní, co teďka pracovníci veřejné zeleně dělají, je výsadba květinových záhonů. Na podzim vysazujeme květinové záhony dvouletkami a cibulovinami. Kromě běžných cibulovin, jako jsou narcisy, tulipány, je zajímavostí výsadba okrasných česneků. A z těch dvouletek zase běžné známé macešky, ale používáme nově třeba i náprsníky, hvozdíky, okrasné zelí, takže na jaře potom to město, dá se říct, teprve vykvete do krásy. Co se týče zimy, takovým tím prvotním formálním předpokladem na zimu je schválení plánu zimní údržby. To učinil Rada města v minulém týdnu. Ten plán zimní údržby nám říká, které komunikace budeme udržovat, v jakém pořadí, jaké jsou časové limity na údržbu těch komunikací, jakou použijeme technologii, jaké posypy. Zhruba máme v té zimní údržbě, v plánu zimní údržby zařazeno necelých 50 km chodníků a 50 km cest. Tady bych řekl, že ne všechny chodníky jsou v tom plánu udrženy, zařazeny, takové ty méně důležité chodníky, jako jsou vstupy do domů, ty tam hold zařazeny nejsou, protože není to v technických ani finančních možnostech města a technických služeb to zajistit, a tady hold občané musí přiložit ruku k dílu a ten úklid toho nejbližšího chodníku u domu si musí zajistit sami. Jinak bych řekl, že jsme připraveni na zimu, jak se týče stránky technické, máme k dispozici 4 stroje na údržbu chodníků, 2 sypače na údržbu komunikací, plus traktory v případě hrnutí sněhu. Tu stálou pohotovost zajišťují 2 skupiny po 7 pracovníci, kteří se střídají. Ve skladu posypových materiálů je uloženo zhruba 200 tun písku posypového, na komunikace je 50 tun soli, která se samozřejmě dle potřeby doplňuje, protože ta spotřeba soli záleží na těch klimatických podmínkách. Takže pohotovost začínáme držet zhruba v polovině listopadu, na těch státních komunikacích je to dříve, ale vzhledem ke klimatickým podmínkám v Otrokovici je to posunuto na pozdější dobu. Nejlepší zástupkyně ředitele v České republice a ocenění Zlatá karabina získala Marcela Javoříková ze základní školy Mánesova Otrokovice. Pomyslná první dáma Mánesovy školy vyhrála v celostátní anketě pořádané společností CEVRO. Na půdě školy pro ní připravili kolegové i sami žáci překvapení v podobě společné gratulace v tamní tělocvičně. Zkuste si představit jednu ženu. Jednu ženu, která má ráda červenou barvu. Jednu ženu, která, když ho potkáte, tak vždycky se na vás usměje. Jednu ženu, která, když máte problém, tak vás vyslechne. Jednu ženu, která některé učí z češtiny, některé z výchovy k občanství. Jednu ženu, která je prodlouženou rukou pana ředitele, a jednu ženu, kvůli které tady dneska jsme. Kdo měl zavřené oči, může je otevřít, kdo ne, tak je má stále otevřené. A upřete ohled tady na paní Marcelu Javoříkovou, kvůli které dneska máme mimořádné relaxační okénko.
Já jsem vůbec netušila, co mě dneska čeká. Já jsem netušila ani, co mě čeká včera, ještě včera ráno. Takže bych chtěla vám všem, kteří tu dneska jste, ať jste žáci nebo moji kolegové, mockrát poděkovat. Jestli vás zajímá, kdo to všecko spískal, tak za to může pan učitel Broža, který tu anketu objevil a usoudil, že by bylo vhodné. On mě nominoval. Nenapsal jim o mě ani slovo, kromě toho, jak se jmenuju. Takže oni pak psali, že jenom za to, že se jmenuju Marcela Javoříková, žádnou cenu dostat nemůžu, ale to už mezi tím pan ředitel s týmem tady těch slohově zdatných, paní učitelka Brázdilová, paní učitelka Krišková a tak tu anketu celou vyplnili, no a asi tam napsali něco, co se porotě zalíbilo, protože jsem včera bylo oceněných 6 zástupců, 3 za nějaký mimořádný přínos a třetí, druhé, první místo v anketě Zlatý Jámoz na řízením osudu jsem vyhrála. Já jsem tam říkala, že prostě kolem mě ty věci tak nějak jdou. Já si tak poklidně žiju a kolem mě jsou lidi, kteří mi pomáhají, jsou žáci, kteří jsou bezvadní, události, které tak nějak přichází a já si jich chytám. Moc děkuju těm, kteří vyslyšeli naše přání a přišli v červeném barvě, kterou paní Javoříková má ráda, což dokazuje i dnešním oblečením. No a jak už jsme se včera dozvěděli z Prahy radostnou zprávu, paní zástupkyně vyhrála v anketě o nejlepšího zástupce ředitele školy, která se jmenuje Zlatá karabina. Já jí k tomuto ocenění chci pogratulovat, poděkovat jí za nesmírný kus práce, který tady odvádí, za empatii, prostě za krásné chvíle a asi, jak většina z vás, se těším každý den do školy na její ranní hlášení. Ve škole ještě zůstaneme, i když se vrátíme ještě k podzimním prázdninám. Ty využila policie České republiky ke speciálnímu cvičení, při kterém likvidovala potenciálního teroristu přímo v areálu školy. Je to cvičení nazvané nám pracovně AMOK, jinak je to cvičení, které nám určuje eliminaci takzvaného aktivního střelce, kdy vstoupil do objektu muž, který byl ozbrojen krátkou a dlouhou zbraní a střílel po všem, co se kolem něho pohlo. Já jsem rád, že si vybrali právě Otrokovice školu, že, protože dnešní doba není jako úplně klidná, stávají se ty excesy, jak se stalo v Jihlavě, takže je dobře jenom, že to cvičení probíhá, aby si oni prověřili vlastně svoje schopnosti a dovednosti a spacifikovali toho střelce. Jinak samozřejmě bylo rozesláno info SMS, kdy byli občané Otrokovic informováni, aby nedošlo nějakým nedorozumění, že se pohybuje vlastně větší množství policie České republiky v blízkosti školy. To jsou standardní postupy, které má policie stanovené pro případ takové události, která v současné době probíhá tady na té základní škole, kdy policisté se snaží toho střelce v budově vyhledat a eliminovat, aby nebyl nebezpečný pro další okolí.
Od 1. listopadu do konce března je v Otrokovicích opět v provozu mobilní buňka pro lidi bez domova, takzvaná seďárna. Určena je mužům i ženám bez přístřeší, kteří nemohou z jakýchkoliv příčin využívat zařízení sociálních služeb či ubytoven. Tato služba je v Otrokovicích poskytována již 5. rokem. Je to nesociální služba, kterou provozuje město Otrokovice společně s Charitou Otrokovickou. Je to služba pro lidi, kteří jsou bez domova, bez přístřeší, aby mohli v těchto mrazech přečkat tu nejhorší zimu v teple, pod střechou a někde nezmrzli. Seďárna je v provozu od 7 večer do 7 do rána. V případě, že lidé mají zájem, tak můžou dostat i teplou polévku vlastně zadarmo, která jim pomůže přečkat ty nejhorší mrazy. Kolik klientů seďárnu využívá, jaké jsou podmínky využití? Zpočátku seďárnu, protože byla začátku docela teplá zima, využívalo kolem 5 lidí, teď samozřejmě ten počet stoupá někdy k 10. Kapacita maximální, kterou jsme stanovili pro seďárnu, je 20 lidí za ráz a předpokládáme, že tato kapacita bude stačit. Podmínky jsou jednoduché, člověk nesmí obtěžovat ostatní, nesmí být hodně pod vlivem alkoholu a nesmí se chovat agresivně. V případě, že by někdo narušoval tady toto soužití, tak je zde celou dobu přítomen pracovník Charity celou noc, který má k dispozici tísňové tlačítko napojené na centrální pult ochrany městské policie, a kterou může okamžitě přivolat a městská policie zasáhne a tohoto člověka vykáže, či nějakým jiným způsobem s ním bude pracovat už dle jejího uvážení vlastního. Takže v tuto chvíli můžeme říct, že provoz seďárny je řekněme bezproblémový a pevně doufáme, že to tak vydrží až do konce zimy.